Kapitola 7, strana 1, cvičení 4. Přečteme si zadání. Napiš číslice od 0 do 7 a od 7 do 0. Budeme psát řadu čísel, takže nejdřív zestupně od 0 do 7. Tak jdeme na to. Vezmeme si tušku, samozřejmě ořezanou, rovně sedíme a dáme si pozor. Aby číslice byly nejvýše k druhé pomocné lince. 0, 0. No, klepe se mi ruka. Mezera. Potom 1, 2 a řada bude pokračovat. 3, 4, 5. No, čepička ještě zbývá. 5, 6, 7 a mám tady ještě místo, tak si to kousek zopakuji, ještě kousek té řady. 0, to je velká, 1, 2, tak a víc už se mě tam nevejde. Se stupně 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, zkuste sami.